Tak, jestli máte doma bordel, jako mám já, tak byste si měli nejdřív buď uklidit, anebo byt případně zapálit. O kurwa! Ja pierdolę! Takhle už by to mohlo nějak vypadat. Sice je tady pořád jako mírnej takový provozní bordílek, ale už je to lepší. Tak budeme potřebovat olej nebo sádlo. Olej, prosím vás, řepkovej, ne slunečnicovej. A taky budeme potřebovat cibuli. Lepší je ta červená. Maso jsem koupil hovězí zadní, teďka si ho osuším, dám si čistou utěrku. Lepší je to osoušet tou utěrkou, než nějakou papírovou třeba, protože hadrová je prostě taková, nevím, mně to přijde lepší. Vypere se to, je to takový ekologický, nemusíte nic vyhazovat a prostě maso si osuším, dám si ho na prkínko, nebudu ho mejt, maso, který bych musel mejt, tak už bych pak nikdy nejedl. No a zbavím ho těch blán. Někdo to do omáčky nechává i ty blány, ale mně přijde lepší, když se to z toho dá pryč a mám čistý, jenom krásný maso. Teďka se budete povinně všichni koukat na to, jak se krají cibule, protože skoro nikdo z vás to neví. Dám pryč ty prdelky a potom ji naříznu podélně a sundám z ní tu první vrstvu, která může být prostě něčím, nějakou špínou, prostě třeba znečištěná. To udělám i s tou druhou cibulí a potom si je naříznu krásně na půl, rozpůlím a začnu, každou tu půlku si pěkně nařežu, nedořeznu až na konec a to udělám se všema těma 4 půlkama, který mám a potom krásně nakrájím na takový středně velký polomalý kousíčky. Možná bychom v tom mohli udělat nějakou třeba soutěž nebo něco, takže můžeme se mrknout potom na YouTube na nějaký třeba profesionály, který umějí rozhodně líp než já krájet cibuli. Ale myslím si, že mě to stačí. Já mám elektrický hrnec, ale můžete si vzít jakýkoliv hrnec, prostě do kterého se vejde obvyklý množství omáčky. Maso jsem si nakrájel krásně na tak 7 mm plátky, nechal jsem tam i nějaké odřezky, protože krásně využijeme do té omáčky. Z každé strany to osolíme a opepříme, nedávejte tam hrubozrnnou sůl, protože ta by vám tam stejně na tom nezůstala. A nedávejte tam pepř, nekupujte prostě pepř, který už je mletej, protože to je opravdu, nemá to takovou chuť, vůni, no prostě není to vončo. Takže už jsem našpinil druhou utěrku, dokořeňujeme a pustíme se do dalšího. Did you know that if you eat healthy food and exercise regularly, you are going to die healthier? Maso máme nakořeněný a teďka tam přidám houby. Já mám takovýhle krásný domácí sušený, ale teoreticky tam můžete dát asi i nějaký žampiony, akorát asi ne ty z konzervy, to by nebylo moc dobrý. Já jsem si řekl, že dneska to budu dělat na sádle, ale můžete to dělat i na oleji, klidně, jak jsem řekl v úvodu. Sádlo si necháme rozpustit v pekáči a až se nám z toho bude mlžit třeba objektiv. Haha, jsem vtipnej. Teďka k tomu pěkně sádlíčku naházím tu cibulku, co jsem si nakrájel. A drobné nedostatky jsou znakem kvalitní ruční práce. Takže to tam hodím a zarestuju to. Tu cibulku dám jenom do sklovata, nechci to mít jako guláš, aby byla hnědá, prostě jenom krásně taková bílá.
Houby si namočím krásně do vody, aby mi trošičku pustili do té vody tu hořkost, takovou tu chuť hodně houbovou, protože my potřebujeme jenom trochu houbovou. It's a good thing I found these mushrooms. I was fucking starving. This place is kind of juicy. Cibulka už je krásně zesklovatělá, je akorát. No a teďka tam do toho musím hodit ty masíčka, takže je tam pěkně takhle do toho hodím. Nemusím je restovat předem, než je budu dusit, protože chci právě, aby se ta šťáva z toho masa dostala do té omáčky, spíš než aby zůstala uzavřená v tom samotném masu. Jinak bych je předtím restoval, ale teďka je nerestuju, protože je chci krásně tu chuť toho masa v té omáčce. Teďka tam do toho dám ty houby. Někdo tam dává trošičku té vody z těch hub, ale mně to přijde potom dost hořký, takže já tam tu vodu nedávám. A čím to víc necháte dlouho namočený, tak tím to bude mít jemnější chuť a nebude ta chuť taková houbová. A je to na každém, jak to chce. Dám tam koření, tohle je český kmín, to je klasika všech klasik, hodí se k hovězímu masu, hodí se k těm houbičkám, dám tam asi tak 3 až 4 špetky, což je, když to vynásobím, asi 136 těch zrníček. Ne, to si dělám srandu samozřejmě, ale fakt nevím, prostě podle chuti. Po kmínu tam přijde taky celý černý pepř. Na to maso už jsem ho mlínkem namlél, ale do té omáčky dám ještě pár kuliček, dejme tomu na tenhle objem 20 kuliček černého celého pepře. Yummy. Teďka toho zaleju celý buď vodou, anebo vývarem, pokud mám. Vývar samozřejmě na hovězí maso použiju hovězí, anebo nějaký hodně slabý zeleninový vývar, anebo postačí voda. Teďka to dám na 6 hodin na pomalý vaření. Vy v normálním hrnci bych to viděl hodku a půl. Teďka otevřeme ten hrnec po 6 hodinách pomalého vaření, což je někde na 70 stupních. A až se mi odmlží kamera, tak to možná taky uvidíte, jak to vypadá. Masíčko je krásně jemný, houby jsou uvaření, cibulka je skoro rozvařená a je to opravdu dobrůtka. Krásně to voní. Guess my fragrance. Oh, I don't know, what is it? It's layered. Layered fragrance? Little naughty boy trying to confuse me. Oh, can't smell multiple fragrances. Teďka si udělám v litinovém takovým malinkým kastrůlku, který mám, tak si v něm udělám jížku a tou zahustíme naší omáčku s hovězím masem a houbami. Používejte hladkou mouku, protože když tam dáte jinou, tak to bude pěkně hnusný. Uděláme si tu jížku takhle v krásném kastrůlku litinovým, sladký mouky, sádla, nebo můžete použít olej řepkovej. Já používám sádlo, protože už jsem ho dával pod tu cibulku. Takhle by nějak měla vypadat ta jížka. Přendám si to do misky. Nakonec to rozmíchám s troškou vody, aby se to líp dělalo, ale můžete to udělat i s tou omáčkou. Ona vám tam sice trošičku stuhne už, když to bude teplá omáčka, tak jsem to udělal radši s trošičkou studené vody, ale není to nic proti ničemu, podle mě je to úplně v pohodě. Takže pěkně to mícháme, je to super a až to budeme mít rozmíchaný celý, tak potom můžeme přejít dál. Takhle to mám rozmíchaný a teďka to naleju do vařící omáčky.
Mělo by se to tam krásně rozpustit a neměly by tam být potom žádný hrudky. Mohl bych to vzít ještě přes sítko trošičku. No a teďka, když jsem to tam nalil, tak to pěkně zamíchám a hlavně to potom budu muset nechat ještě pořádně prohřát, aby tam nebyla cítit ta mouka. Vy to můžete provařit jenom třeba 20 minut, ale já to ještě dám 3 hodiny krásně na pomalý vaření. Oh my God, what is that? What is that? Po těch asi 3 hodinkách, co se mi to zase dělalo na těch 70 stupňů, se tam zavařila krásně ta mouka a to maso ještě trošičku skřehlo, tak se na to můžu podívat, jak to vypadá, zkontrolovat tu hustotu, jestli mi to takhle stačí. Já nemám rád úplně ty mouční vomáčky, takže na mě je to akorát. Nechám to na závěr ještě probublat, nemá to asi skoro žádný smysl, ale mně se líbí se na tu vomáčku ještě trošku mrknout, jak se probublává, ono se ještě trošku zredukuje. Tady už máme prezentaci, maso si vyndáme, krásně ho zalijeme omáčkou. Omáčka je trošku řidčí, nemám rád takový ty hodně hustý, kde vám stojí lžíce, takže někdy méně je více a já vám přeju dobrou chuť, hodně si napucněte bříška, třeba nějak tak jako tadyhle ty 2 krásky, ať jste šťastní, veselí, výborný, snad se vám video líbilo. Omlouvám se za některé kiksy, že to ještě není tak dokonalý, protože je to moje první video, který stříhám, takže opravdu to bude lepší časem. Prosím vás o suba, abyste nepřišli o další videa. Děkuju vám. Přeju vám hezký den. Tady už máme prezentaci, maso si vyndáme, krásně ho zalijeme omáčkou. Omáčka je trošku řidčí, nemám rád takový ty hodně hustý, kde vám stojí lžíce, takže někdy méně je více. A já vám přeju dobrou chuť, hodně si napucněte bříška, třeba nějak tak jako tadyhle ty 2 krásky, ať jste šťastní, veselí, výborný, snad se vám video líbilo. Omlouvám se za některé kiksy, že to ještě není tak dokonalý, protože je to moje první video, který stříhám, takže opravdu to bude lepší časem a přeju vám hezký den.